Cenzura nás provází od nepaměti. Jak to s ní bylo za první republiky, jak za protektorátu a jak se lišila po roce 1948 v komunistickém Československu. Co to byl a proč vznikl samizdat? Hledat krásná slova je lepší než zabíjet a vraždit. A neb výstava samizdat, exil a cenzura. Začínáme 4. září od 17 hodin. Osobní příběhy, jak se bránila svoboda slova, prozradí pamětníci na tematické konferenci 25. září. Studijní a vědecká knihovna Plzeňského kraje.